Ty vole. Prosto bych se posadal, pobyl a povysadal. Ty nejen ty, jo. To je fakt hezký, ale. Jo, tohle je krásná figura, to je Lobcová, přátelé. To je Lobcová. Bude následovat vertikála dolů a dolů. Pozor na vertikále nahoru na 90 stupních řízený výkrut a na vrcholu talíře. To je zajímavá figura. Krásně se Uli mu povedla. Mocňuje. Pokračuje ve své sestavě. Nic vás nechal, abyste se kochali pohledem, protože bylo něco zvláštního. To jako vyloženě to tahal nahoru, prostě to se nekám, že jo. Prvky na obloze soustí. Té hudby, která doprovází akrobatické létání. Tyto pokusy již tady několikrát byly a je nutno říct, jak akrobaticky vystoupil v 60. letech náš hlavní akrobat poprvé. Nynější prezident Českého republiky, který v Roudnici předvedl nádhernou představu na rapsodním kolu. Moje ruce, můj krk. Co tady? Co? To bude ostrý, teďka. Zase bude si za málo. Soutěžního létání dává pilotovi mnohem větší možnosti. Pilot může naplno využít všech vlastností letadla, které má v ruce a uvidí svého, jaká v ruce dokonale má. Kdybyste mohli mít v kabině, tak byste viděli, co provádět, to jsou do rohu, do druhého šlape, tam do toho, řekl bych, jako do varhána, ale není to správné, protože do varhána se chci šlapat mnohem jemněji. Aby krásně využil kroutněného a točeného. Podle různých os a otevřel prostor, tak, aby skutečně ty prvky, které chce předvést.
No, to má nádrž asi, protože na našich soutěžích a na našich Se točí jak kamery. vždycky dobrá společnost, výborná nálada, ještě zde přežívá starý aeroklimácí dům, který už bohužel v Německu zřejmě zmizel. A proto se němečtí piloti, ještě bych chtěl říct, že ani v německém akrobatickém svazu, není příliš ale je to náhoda. Tak vážení přátelé, to jsou svůj podles. Tak to bylo Brněnský Kobra. Něco, co donedávna zvládali pouze piloti proudových letadel, těch nejlepších proudových letadel. Teď jste to viděli v tomhle provedení. Než Tomáš veme mikrofon, tak ještě jenom vám řeknu, že Uli létá z letadle, které má motor Ivčenko 14, který má výkon kolem 270 kW. Ale přitom rychlost toho letadla může být až 3 Čínská, která dělala stíhací stroje, ale zároveň také byla tak krásná akrobatická letadla. No, zabává! To se tedy všichni nezlataj. Tak vám řekněte na můžete si tady Tak co bych řekl, 3000